Tati, přestaň. Táto! Tati. To je moje pepita. Já tam pošlu světlici. Sakra, volej policii. Zavolejte na recepci, já nevím. No, reception. To jenom to je Jerry. Jerry Z. Tak nechápu, to je. Ne. Jsou takhle Češi na dovolený. A to. A manželka říká, hele těho, tady máme my, a ty umíš anglicky zavolej na recepci. A on říká, hello reception, do you know tam je Jerry? A on, yeah, I know. So Jerry Z. Hele, píš, to je docela blbý ležet na kraji, viď? Ne! Tati! Já tě slyším, jak dejcháš, už je to trapný. Není to trapný, je to super. Jirko, ukáže si chlapa. Jiříku, nebreč. Jako by se můžeš si taky lehnout. Ne. Zavolej mu, tady to bude zvonit. Tati, už ti voláme, bude to slyšet. Tati.